Zaměřili jsme se zhruba od kategorie U10, snažíme se to dělat po nějakých 2 až 4 letech, ty změny v té koneční přípravě v těchto kategorií, protože každé období této lidské ontogeneze má potom svá specifika, proto tímto způsobem se snažíme členit ty kapitoly, aby právě byly vidět rozdíly, jak to dítě roste, jak se potom mění způsob té zátěže mimo let. Posledních několik let hokejový svaz ve spolupráci s Fakultou tělesné výchovy a sportu pravidelně testuje mladé hráče. Výsledky nejsou zdaleka ideální. V porovnání se zahraničím mladí čeští hokejisté ztrácí. Jednoznačně vychází právě z dat, které kolega Martin Musárek získal za tu dobu, protože ta data považujeme za velmi důležitá a nechceme je přejít jenom tím, že nám ty informace sdělil, ale určitě se snažíme i na základě těchto dat, ale zároveň i na základě dat, které třeba Petr Mocek, který dělá konečního trenéra v Pardubicích a má velkou spolupráci nebo úzkou spolupráci se skandinávskými týmy, které taktéž posílají data, jak oni jsou testováni, jaké mají výsledky, a když to porovnáme s našimi hráči, tak potom ta čísla jsou rozdílem třeba až dvojciferným, si říct, že už zaostáváme vlastně než na ten vled vlezem. Takže proto i ta publikace vzniká, že na to chceme reagovat, a když máme představu, že bychom mohli něco změnit, tak se prostě do toho pouštíme s tím, že ta data nám pomáhají jako odrazový můstek k tomu, abychom vypracovali ten obsah. Na publikaci budou spolupracovat uznávaní čeští kondiční trenéři, včetně dvojice Dominik Kodra s Kamil Hajdušek, která je součástí realizačního týmu české reprezentace. Věnovat se budou v publikaci rozvoj síly. Kluky jsem oslovil ke spolupráci právě proto, že jsou to perfektní praktici, tak a zároveň jsme už spolu absolvovali tady nějaké semináře, kde jsme se o tom bavili, že to jako je celkem potřeba tyhle ty věci dostat mezi trenéry, takže jsem s klukama domluvený, že oni udělají něco, já nechci říkat top ten cvičení, ale prostě výběr těch základních cviků, které právě v průřezu těch věkových kategorií ty děti měly postupně umět. To znamená, něco jiného se učíme, když nám je 10, něco jiného se učíme, když nám je 14, něco jiného se učíme, když nám je 18. Ta cvičení mají nějaký progres, takže kluci dostali na starosti přípravu těchto cvičení, které potom v průběhu toho růstu těch hráčů se postupně mění k nějakým náročnějším variantám, a proto očekávám od kluků ten výběr těch cviků zpracován od těch nejmenších po ty mládežnické kategorie, které se blíží teda dospělému věku. Máme to rozdělené do kategorií 12 až 15 let, 15 až 18, 18 až 21, to znamená, bavíme se o nějakých kadetech až juniorce, s tím, že my ten silový trénink takhle praktikujeme, to znamená, je to vlastně celkově ten náš koncept, jak my pracujeme individuálně s našimi hráči, tak vlastně všechny ty myšlenky a principy se tam objevují v té naší části, v těch skriptech. Ne každý klub si může dovolit kondičního trenéra. V malých klubech jejich práci přebírají hlavní trenéři. Právě pro ně může být nová publikace zajímavou inspirací. Taková pomůcka pro ty trenéry, kteří nemají možnost, jako mají kolegové ve Skandinávii. Takže dá se říct, že může doplnit určité mezery ve vzdělání lidí, kteří vlastně tyhle informace nikdy neměli, a proto se snažíme takovou mezeru nějakým způsobem aspoň částečně jako zakrýt. Silový trénink je dovednost stejně jako dovednost na ledě, stejně jako dovednost třeba v jiných sportech, takže snažíme se tu dovednost rozvíjet díky nějaký posloupnosti variant těch cviků, díky těžším variantám, nějakým progresím a díky nějakým regresím, jednodušším variantám. Dá se tedy využít i do jiných sportů, protože tam jsou opravdu základní prvky pro rozvoj celkově toho organismu. Vletět do silového tréninku v 17 letech bez zkušeností není rozhodně ideální. Na silový trénink je dobré se připravovat už velice brzy. Správná technika provedení cvičení je naprosto zásadní. Děti v tomto věku, který je těsně před pubertou, už by měly začínat s nějakým nácvikem těch silových věcí, aby právě v průběhu té puberty, v průběhu té kategorie přichází to dorostu, už ty věci uměly a mohly je zdokonalovat i z hlediska zvyšování zátěže. A jestliže v dorostenském věku se to učí, tak už jsme tady zaspali několik let, a právě tady ta kniha má být takovým návodem, nějakým takovým poučením pro to, abychom tuhle tu dobu před tou pubertou věnovali těm nácvičním letům, podobně jako ta ve Skandinávii, protože na to je výborné období, říkáme mu zlatý věk motoriky, kde ti děti jsou otevřené.
otevření těm novým dovednostem, které bychom měli do nich cpát. To znamená, proto třeba jsme zastánci toho, že je velice dobrý třeba rozvíjet základní pohybový vzorec dřep od útlýho věku, to znamená klidně od těch 10, 11, 12 let, ale rozdíl je v tom, jaká je ta varianta, jaká je ta náročnost toho cviku. To znamená, ten dřep tam máme obsáhlý v různých variantách a velice doporučujeme projít vlastně ty varianty od počátku, protože kolikrát právě ty kluci, se kterými se bavíme, se kterými spolupracujeme, tak ty si těmahle neprošli a je to znát, že tu dovednost toho pohybového vzorce nemají tak rozvinutou jako kluci, se kterými jsme začali pracovat třeba ve 12 letech. Nová odborná publikace o kondičním tréninku nebude lékem na současný stav. Měla by hlavně inspirovat a ukázat možnosti, jak fyzickou přípravu hráčů vylepšovat. Tak určitě se nebude jednat o kuchařku, takže dá se říct, že jako konkrétně, že takhle by se měli trénovat, určitě bych to takhle asi nechtěl uchopit, ale příklady, ty tam jako dáme. Budou tam určitě příklady, jak by mohl vypadat právě příklad desetiletého hráče, příklad 12letého a tak dál, takže o příkladech bych hovořil, ale o kompletních jednotkách takhle bych to asi nechtěl formulovat. Každý ten cvik v sobě obsahuje jak už ten popis, jak to provádět, jak u toho dýchat, nějaký doporučený počet opakování, počet sérií, doporučené tempo provedení a zároveň vždycky každý cvik obsahuje právě ty nejčastější chyby, co jsi zmiňoval, který se nám objevou v té praxi a neustále se vlastně točí, ať už je to tady u nás nebo kdekoliv jinde.